Na Ambisu jsme vlastně se svým kolegou vytvořili značku oblečení. Díky vlastně vyučujícímu a designérům se nám povedlo vytvořit velmi zajímavý logo a také navrhovat pár už nějakých triček, outfitů a podobně. Co se týče předmětů třeba tvorby identity značky, tak tenhle předmět se mi strašně líbil v tom, že jsme vlastně se do praxe naučili, jak udělat brand té značky, jak vlastně vytvořit logo, nějaký motto, nějaký claim. A do hodiny vlastně nám chodili i různí odborníci z praxe, díky kterým jsme se naučili třeba, jak si to logo vytvořit, jak vymyslet claim, které barvy by pro naší firmu fungovaly a podobně. V dalším předmětu tvorba mediálních obsahů jsme se vlastně učili, jak vytvářet mediální obsahy, jak už nějaký reklamy, fotky, plakáty, anebo třeba například podcasty. Super bylo, že jsme si vlastně zkusili v nějakých skupinkách vytvořit svůj vlastní podcast, jak už by to vlastně mělo vypadat z nějaký audiotechnické stránky, tak potom, co by v tom podcastu mělo být zmíněno a jakou by měl mít strukturu. Ambis bych vyzvedl hlavně v tom, že mě naučil spoustu věcí do praxe. Nejednalo se vlastně o to, že bych celý studium jenom seděl a psal si do sešitu, ale strašnou spoustu věcí jsme si sami zkusili, jak už jsem mluvil o tom podcastu, nebo prostě vytvořit brand té značky. Takže tohle vlastně je něco, v čem si myslím, že se tahle škola může odlišit od například nějakých jiných škol.